za slovo. A děkuju, že jste přišli a že krásný páteční večer chcete věnovat takovému krásnému tématu, jako je budoucnost práce, prekariát a věci s tím spojené. A to téma, jak už Rona naznačila, tak je na výsost aktuální. A tady mám takový časopis, který vám za chvilku ukážu a přečtu vám jeho titulní stránku, ještě než vám ho ukážu. A pak si zahrajeme takovou malou soutěž, co je to za časopis. Na té titulní stránce je napsáno: nepracuj, žij, peníze zadarmo, zastav, žij, fuck your job, život není práce, práce zabíjí. Tak co si myslíte, že to je za časopis? Je jako drobná napověda, vidíte, že to je jako merchant časopis, protože tady je nehebuár, je tady reklama, tak tam zároveň vám to indikuje, že to není časopis úplně pro široké masy. Newsweek. Ano? Newsweek. Je to Newsweek, přesně tak. Je to české vydání Newsweeku. A což by člověk úplně nečekal, že tam bude tam zrovna téma, které mám tendenci řešit my, kteří se zabýváme tím systémem, ve kterém žijeme. A rozhodně ne lidi, kteří mají ne hluboko do kapsy, ale kteří mají v té kapse hodně peněz. Jak už vlastně padlo v tom úvodu, který měla Ilona, tak jedním z průvodních rysů zavádění nových technologií vlastně posledních několika let je proces tzv. Prekarizace práce, vzniku tzv. Prekariátu. Co je to prekariát? Tím nejznámějším autorem, který se zabývá prekariátem, je C.G. Standing, který se dlouhodobě věnuje proměnám práce právě v rámci Mezinárodní organizace práce a napsal tu nejslavnější knihu, která ten pojem zavedla do širokého povědomí. Prekariát jako nová nebezpečná třída. Ten byl před několika malodny tady v Praze, takže i mainstreamová média si všimla toho, že něco jako prekariát existuje, něco bylo několik článků, a co to ten prekariát tedy je. A když tady nabízí takovou velmi zluštěnou definici, prekariát můžeme definovat jako stav, kdy jste nuceni přijmout život s nestabilní prací. A nejen to, co je důležité, je, že víc zdůrazňuje, že prekariát, lidé, co patří mezi prekariát, nemají pocit profesní identity, protože nedělají žádnou kariéru a dělají jenom často celou řadu úkonů, a které se nepočítají ani jako placená práce. Typicky jsou to lidé, kteří střídají taková brigádnická zaměstnání, nebo lidé v různých fast foodech a tak dále, asi to všichni známe. A dneska se samozřejmě vedou velké polemiky, co ten prekariát, nebo že něco jako prekarizace práce a asi existuje, ale co to tedy znamená? Znamená to pro lidi, kteří se snaží změnit svět k lepšímu, něco zásadního v jejich strategii, přístupu. Lidi, kteří pracují ve dvou, třech zaměstnáních a i to je málo kdy stačí na to, aby se uživili a vedli nějaký smysluplný život. Mají tyhle lidi potenciál se osvobodit, emancipovat se, když jsou rádi, že přijdu domů a zapnou televizi a usnou u ní a můžou, aby se aspoň trošku odpočinuli. Proč je tato otázka po tom, co je prekariát, proč je na místě a proč je tak důležitá? Důležitá je proto, protože v samotném jádru marxismu hraje třída naprosto klíčovou roli. Pro Marxe nebylo třída něco, co by bylo definováno primárně nějakým kulturním postavením, tím, jak se člověk obléká, a jaký používá jazyk, co jsou jeho oblíbené filmy, nebo jíst má rád, co to a pro Marxe byla třída objektivní vztah. A byl to vztah antagonistický mezi v zásadě velmi zjednodušeně dvěma třídama, mezi třídou těch, kteří něco patří vlastní výrobní prostředky, a mezi třídou těch, kteří je nevlastní, to znamená mezi kapitalisty a proletariátem. Tak. Ta, na rozdíl od té mainstreamové sociologie, která taky používá pojem třídy, ale přistupuje vlastně k té kategorii hodně staticky, to znamená, budeme nějaké statistické údaje
a řekne, tak když máte příjem odsud, podsud, tak patříte do téhle, když odsud, podsud, tak do téhle, a když vlastníte dům, tak taky ještě patříte sem. A tak to marxistické pojetí třídy bylo mnohem dynamičtější. A jedinou takovou kotvou, které v té třídní klasifikaci najdete v marxismu, je vztah k výrobním prostředkům. Je to objektivní vztah, který záleží na tom, jestli prostě výrobní prostředky vlastníte nebo nevlastníte. To ostatní, jak se chápete, jestli chodíte do kina nebo do divadla, a jestli jezdíte městskou hromadnou dopravou nebo autem, jsou v zásadě náhodné rysy, které do jisté míry určují potom tu praktickou politickou činnost, nějakou taktiku nebo drobnou přístupu těmto lidem, ale na tom základním rysu a na tom základním zájmu, který je definován právě tím objektivním vztahem k výrobním prostředkům, to nic nemění. A co je ještě důležitější, je to, že ta třídní analýza ukazuje rozporný třídní zájem, který je definován vykořisťováním námezní práce. Ti, co pracují a nevlastní ty výrobní prostředky, tak prodávají nějakou část svojí práce, respektive prodávají svoji práci, a ta hodnota zboží, produktu, které vyprodukují za tu pracovní dobu, je vždycky větší, než je hodnota, kterou by potřebovali na reprodukci sebe jakožto zaměstnanců. Ten zbytek, někdy velká část, tak je takzvanou nadhodnotou. A tu má kapitalista k dispozici pro to, aby projedl, proinvestoval. V každém případě je to nadpráce, která už nepatří lidem, kteří ji vyprodukovali, ale kapitalistovi, který si je najal. Tohleto vykořisťování námezdní práce je alfa omegou reprodukce kapitalismu. Proto je ta třídní analýza tak důležitá, když se bavíme o tom, jak překonat kapitalismus, protože když se podíváme na všechny jiné formy útlaku, na sexismus, rasismus, homofobii a tak, tak si u všech těch můžeme teoreticky představit, že může existovat kapitalismus bez nich. Když si vezmeme třeba otázku genderového útlaku, tak za určitých okolností si můžeme představit, že může existovat kapitalismus s rovností pohlaví. Je to velmi těžká představa vzhledem k daným okolnostem, ale teoreticky si to představit můžeme. Konec konců známe spoustu top manažerek a Margaret Thatcherová jako velký průkopník neoliberální na ulici Velké Británie a jeden z lidí, který neváhala označit stávkující horníky za jako pátou kolonu nepřítele vlastně uvnitř národa, tak jistý člověk, který třídní zájem hájil velmi bojovně a rozhodně ne ve prospěch tedy stávkujících horníků. Ale co si nedovedeme představit, je kapitalismus bez vykořisťování námezdní práce. V momentě, kdyby neexistovalo přivlastňování námezdní práce kapitalistou, kapitalismus by přestal existovat. Neexistovalo by pro něj materiální základ. Tak. To, co jsem řekl, by někteří zastánci prekariátu nebo ty teorie prekarizace označili za staré železo. To prostě, to známe z těch učebnic a tak, a známe to z 19. století, ale dneska je svět úplně jiný. Dneska máme nová pracoviště, úplně jinak dynamické pracovní kolektivy, konec konců v těch fast foodech taky pracují lidé za velmi těžkých podmínek, často se rychle střídají. To přece není stará dobrá továrna, kde člověk nastoupil v 15 letech a potom umřel v 35, protože ho to zničilo. Ale není to stabilní kolektiv, že by se tam mohli intervenovat přeci a organizovat dělníky tak jako za starých dobrých časů. No, v tom posledním, v proměně pracoviště mají rozhodně tyhle zastánci pravdu. A ty pracoviště se samozřejmě změnily. Ale když se podíváte na taková call centra, tak v mnohem připomínají ty továrny z 19. století. No, tam jsou ty stroje průmyslové, ale sedí tam ty lidé s těma sluchátkama a klikají, zvedají telefony. Vlastně to, co je jeden z klíčových aspektů kapitalismu, to znamená, že tlačí lidi dohromady do velkých jednotek výrobních, tak vlastně platí i dneska, akorát v mnohem větší míře, aspoň u nás v Evropě a ve Spojených státech třeba v mnohem větší míře to platí ve sféře služeb.
Ta, proč říkám, že ta strategie, řekněme, klasická, a analýza klasická třídní má, má smysl je to, že odpovídá i tomu, jak se dá bojovat i v těchto těch těžkých podmínkách. Když jsem zmínil ty fast foody, tak není pravda, že by nešlo organizovat ty dny bez fast foody. Není pravda, že by tam nešlo používat ty v úzovkách zastaralé metody bojů. Tohle je protest zaměstnanců McDonaldu ve Velké Británii, kteří požadují zvýšení minimální mzdy právě ve fast foodech. To znamená, i tam lze intervenovat. Je to samozřejmě jenom těžší, musíte být kreativnější, ale jde to. I v českém prostředí, abych nepoužil jenom zahraniční příklady, existuje nějaká zkušenost toho, že se lze vymanit tomu trendu tlaku právě na prekarizaci, na znejšení zaměstnanců. Například postupem, který používá v České republice odborový svaz KOVO. Odborový svaz KOVO, aby zajistil, že když jste v nějaké podniku, kde nejsou odbory a chcete založit, tak potřebujete aspoň tři lidi, kteří založí základní odborovou organizaci. Pokud tohle uděláte a váš zaměstnavatel zrovna není odboru nakloněný, a to se vlastně často nestává, aby byl, tak máte stejně nejlepší cestě nechat se vyhodit, protože zaměstnavatel má samozřejmě spoustu prostředků na to, jak vám dokázat, že nejste volný zaměstnanec. Napíše vám tři absence, prostě nedodržíte příchod o minutu a je to hrubé porušení pracovní doby a po těch třech takových hrubých porušeních může dojít k ukončení pracovního poměru. A jak se tomuhle dá čelit? No, KOVO přišlo s takovým institutem, který se jmenuje seskupení členů. A to seskupení členů je forma organizace skrytá před zaměstnavatelem. To znamená, představte si nějaký podnik, kde začne fungovat seskupení členů. Těch členů musí být 3 plus více. A přijde zaměstnanec odborového svazu KOVO, který většinou působí na nějaké regionální úrovni, za vedení podniku a řekne: milé vedení podniku, ve vašem podniku funguje odborový svaz a já jsem jeho zástupce. Nad tím odborovým funkcionářem nemá to vedení žádnou moc. Ten je placený z členských příspěvků odborové organizace a vyjednává v zájmu těch zaměstnanců toho daného podniku. Ti, kteří tam vytvořili to se skupiny členů, jsou chráněni před jakoukoliv šikanou a zároveň se dostávají k odborové práci, k odborovému vzdělávání a k tomu, že můžou potom založit otevřenou odborovou organizaci, můžou otevřeně vystupovat, až se jim dostane nějakou tréninku a třeba získají víc členů, aby nebylo tak snadné je vyhodit. Pokud se ale vrátíme k tomu Sterlingovi a k té prekarizaci práce, tak prekarizace práce by se dala totiž číst taky jako zintenzivnění vykořisťování. Lidi, kteří mají práci jenom občas, na nejistou dobu, z minulosti známe to v podobě různých nájemníků, lidí, kteří postávali a byli zaměstnáváni tu, pomáhali na stavbě, tu pomáhali ve fabrice nosit nějaké věci. Známe, z minulosti to známe. Když ona vzpomněla, že nám ta majetková nerovnost se vrátila do roku zase do 1820, tak v podstatě některé formy zaměstnání se nám vrátily do té formy taky právě v podobě prekarizace. Akorát už tím prekariátem nejsou dělníci v otrhaných šatech, ale jsou to lidi, kteří třeba mají i ty iPhony a mají vysvědomit třeba vysokou školu, ale prostě obrací hamburgery v McDonaldu. Proto si osobně myslím, že bychom mohli přistupovat k otázce prekarizace vlastně trošku pragmaticky a označovat nebo používat ji ve smyslu, ve kterém David Graeber, autor knihy o dluhu, pravděpodobně znáte, já jste četli knihu, označil takovou práci jako práci na hovno, velmi jednoduše. A přesně tak, jako práce, která vám nedovoluje důstojně žít a nebaví vás, děláte jenom proto, že prostě potřebujete zaplatit ty složenky. Jak už jsem říkal, tak v té strategické úvaze mají pracující klíčovou roli. A z historie známe několik příkladů, jak taková změna, tyhle lidi, kteří jsou
většinu času pasivní a jenom výjimečně jsou ochotní a schopní se angažovat. Tak jak taková změna může vypadat, když se tyhle lidi pohnou? A nyní mi dovolte udělat tři takové historické exkurzy. Historie číslo 1, Pařížská komuna 1871. Pařížská komuna byla první radikální demokracií, ve které právě námezdně pracující hráli klíčovou roli. A asi z historie znáte, Pařížská komuna vznikla po porážce Ludvíka Bonaparta v bitvě u Sedanu v roce 1870 a následně následná pruská okupace části Francie a Paříže vyvolala velké sociální pnutí, bídu, chudobu a nově vznikla vláda národní spásy a nedokázala nic jiného, než tu situaci neřešit a dokonce, aby nevyvolávala konflikty, tak se snažila ty děla, která do té dostala Národní garda, což byl takový orgán sebeobrany pařížských občanů, a ty děla byly ulity z veřejné sbírky, tak se snažila zabavit. To byla poslední kapka, která vyvolala všeobecné povstání v Paříži a vznikla Pařížská komuna. Pařížská komuna zavedla několik velmi radikálních demokratických opatření, které jsou z mnoha ohledech do dneška nepřekonány. Tak první byl princip internacionalismu, a to velmi důsledný. Do rady komuny, či byl ten ústřední orgán, do kterého byli voleni z různých těch arrondismentů, z různých čtvrtí zástupci, tak mohli být voleni i cizinci. Protože Pařížská komuna nebyla záležitostí Pařížanů, ale prohlásila se za začátek Světové republiky. Mimochodem, dva hlavní generálové Pařížské komuny byli Poláci. A další bod byla důsledná odluka církve od státu. A to vedlo k tomu, že samozřejmě všichni kněží museli se začít živit jenom příspěvkem od věřících a vrátit se tak k tradici těch prvních apoštolů z raného křesťanství. Už žádné státní dotace, žádné živení. Jak daleko je to od naší situace, kdy stát rozdává církevní majetky a pod heslem vše, co bylo ukradeno, musí být vráceno několik, asi 75 miliardů, co nemýlím, bylo vráceno různým církvím. Jde poznámka počaru, já si myslím, že to heslo, co bylo ukradeno, musí být vráceno, bychom si měli zapamatovat, co se nám bude hodit v budoucnu. Tak komuna taky zavedla velmi důležitou věc, a to obsazení a převzetí těch továren a podniků, které byly opuštěny a v důsledku čehož byla velká část lidí bez zaměstnání a bez příspěvku. Tyhle ty podniky byly převzaty zaměstnanci a byly opět uvedeny do provozu a byly demokraticky spravovány lidmi, kteří v nich pracovali. A poslední z těch mnoha bodů, které komuna zavedla, který si myslím, že je důležitý pro naši představu, je kontrola volných zástupců. Do rady komuny byli voleni zástupci na základě všeobecného hlasovacího práva a na základě toho, že mohli být kdykoliv odvolatelní, pokud by program, za který byli zvoleni, porušili a pobírali plat, stejný plat jako lidi, kteří je zvolili. Otázka demokratizace a demokratické kontroly potom ve 20. a vlastně dneska v 21. století je klíčovou otázkou. A když se dneska bavíme o vyprázdnění demokracie, o tom, že vlastně nemáme na volení zástupci žádný vliv, tak zůstává Pařížská komuna stále nepřekonanou zkušeností. Pařížská komuna byla nakonec potlačena zradou jednak uprchlé francouzské vlády a jednak za pomoci těch pruských okupantů. A první forma nové komuny, dělnické rady, se objevila až 30 let poté. Na začátku, v roce 1905, kdy vypukla první ruská revoluce, která byla důsledkem prohrané rusko-japonské války. První sovět byl vlastně takový organizační jednotka stávky, takový stávkový výbor, akorát, že to byl stávkový výbor, který už se neomezoval jenom na jednu továrnu, ale potřeboval organizovat a koordinovat stávkové akce po celém Petrohradu. To,
co na ně bylo klíčový, shrnul právě Lev Trocký, jeden z ruských revolucionářů. Citát. A Sověty byly odpovědí na objektivní potřebu, která se zrodila z běhu událostí. Byly organizací, které měly autoritu a přitom neměly žádnou tradici, které dokázaly bezprostředně zapojit rozptýlené masy stovek tisíc lidí, bez téměř jakéhokoliv organizačního aparátu, které spojily všechny revoluční proudy proletariátu, které byly schopné jednat a vykonávat samosprávu. A především, které se zrodilo z ničeho nic během 24 hodin. Ačkoliv carismus sám o sobě se na chvilku vrátil po té revoluci 1905, ta zkušenost se Sověty, s dělnickými radami, přetrvávala v ruském dělnickém hnutí dál. První světová válka potom přinesla obrovské utrpení, masakry na frontách, vlastně my jsme před rokem bylo 100. výročí, takže asi jste všichni zaznamenali nové dokumenty o masovém umírání ve frontový zátokové první světové války, známé využívání plynu a tak dále. A zatímco v západní Evropě odborová byrokracie a velká byrokracie reformistických stran dokázala tu nespokojenost často tlumit a utlumila radové hnutí, tak v Rusku díky carismu a státní represi nic takového nebylo. To znamená, když v únoru 1917 vojáci odmítli rozkaz střílet do stávkujících dělníků, tak nic nebránilo tomu, aby radové hnutí znovu vzrostlo a už to nebyly jenom rady dělnické, ale byly to rady i vojenské. Petrohradský sovět, což byl ústřední místo ruské revoluce, tak se opět zrodil během 24 hodin, vlastně z ničeho nic. Jeho složení bylo takové, že každý delegát reprezentoval 1000 zaměstnanců, 1000 dělníků z nějakého závodu. V případě vojenských rad, tak to byl jeden delegát za jeden regiment. Od samého počátku představovaly rady, tyhle rady pracujících, spojení mezi ekonomickou mocí, to znamená kontrolou těch jednotlivých podniků, a zároveň velmi silnou fyzickou moc, protože byly zároveň ty vojenské rady, různé gardy dělnické, které byly ozbrojené. A tato fúze ekonomické a vlastně svým způsobem fyzické moci konfrontovala starý režim a ten zbytek carismu nebo ten kvazi demokratického systému, který tam chvilku byl. Ten systém byl prakticky v rozvratu, takže není se čemu divit, že potom říjnové povstání proběhlo tak hladce, že vznikla taková legenda, kterou jste možná slyšeli. A ta legenda praví, že víc lidí bylo zraněno během na přípravě a natáčení filmu Sergeje Eisensteina o říjnové revoluci, než při revoluci samotné. A je to legenda, během toho říjnového povstání někteří lidé umírali, střet byl opravdový, to při natáčení filmu se naštěstí nestalo, aspoň pokud vím. Ale ukazuje to, jak silná byla podpora pro ruskou revoluci a jaké masové měřítku se odehrávalo. Bohužel ta mladá Sovětská republika nevydržela dlouho. A vlastně celá moc, která byla koncentrovaná v Sovětech, byla totálně vyprázdněna díky občanské válce a fyzické likvidaci těch dělníků, těch lidí, kteří měli vykonávat tuto demokratickou moc v občanské válce, protože samozřejmě jako první šli bránit Sovětskou republiku před jednak Bílou armádou a jednak před cizí intervencí. Příští rok nás čeká 100 let od ruské revoluce, takže bych vás tady v tomto na své úvodu rád pozval na řadu debat, které připravujeme, a na to, že nakladatelství Solidarita vydá reedici trockého dějin ruské revoluce Opus Magnum. Takhle tlusté to pravděpodobně bude a bude to mít spoustu skvělých ilustrací od současných autorů, takže tak, konec reklamní pouze. Poslední příklad, protože já jsem teď uváděl dva takové historické zahraniční příklady, chtěl bych poukázat na jeden český příklad, aby jsme se trošku zbavili takové té
nálady, že všechno se děje v zahraničí, v Čechách se mi nic nestalo. A to není pravda. A jedním z období, kdy dělnické rady, rady pracujících, začaly vzkvétat, bylo období roku 68-69. A my známe ten příběh politického panevského jara víceméně vlastně jako příběh bojů dvou frakcí uvnitř komunistické strany, reformního a řekněme stalinistického, dogmatického, konzervativního, podle toho, jak určitě to má publikaci. A co úplně chybí do obrazu panevského jara, respektive do toho přelomu roku 68-69, je právě radové hnutí. V druhé polovině roku 69 se rozvíjí zdola naprosto spontánně radové hnutí a během invaze vojsk Varšavské smlouvy v srpnu 68 už existovalo takové množství rad, že bylo jich asi ve 120 podnicích a reprezentovali 800 tisíc zaměstnanců bývalého Československa, takže nějakou šestinu tehdejší pracovní síly. Od začátku bylo tohle hnutí, jak už jsem říkal, organizované zdola. Navazovalo na určité tradice, které byly po druhé světové válce, kdy existovalo krátké období rad a později ještě dřív z první republiky. Jednou z těch prvních rad, a vlastně jednou z největších a nejdůležitějších rad, byla rada, která působila v továrně Wilhelma Pieka, tedy v ČKD, a kde dělníci sepsali vlastně první návrh takový stanov, statutu dělnických rad. A v tom statutu se píše, že dělníci z továrny Wilhelma Pieka chtějí naplnit jedno z hlavních práv socialistické demokracie, to je správu dělníků, spravovat továrnu. Přeji si rovněž užší spojení mezi zájmy společnosti a každého jednotlivce. Z dosažení tohoto cíle se dělníci rozhodli ustanovit svou podnikovou samosprávu. Všichni zaměstnanci, kromě ředitele, všichni zaměstnanci, kteří tam pracovali aspoň 3 měsíce, se mohli účastnit práce dělnické rady. Pro všechny zaměstnance byly svolávány velká shromáždění, na kterých se diskutovalo o tom, co se má dělat, rozhodovaly se ty velké otázky. A ředitelé byli vybíráni speciální komisí, ve které dvě třetiny lidí reprezentovali právě zvolení zástupci dělnické rady z toho podniku a jednu třetinu potom zástupci dalších organizací, jako byla třeba místní organizace KSČ nebo odbory a tak dále. Stanovy, které vznikly v ČKD, byly do jisté míry příznačné pro i ostatní dělnické rady, které tenkrát na tom přelomu roku 68-69 začaly vznikat. Z potřeby organizovat a koordinovat činnost rad byl uspořádán na začátku roku 69-90. ledna v Plzni sjezd rad pracujících. A z něho vznikl fascinující asi 104-stránkový zápis, ve kterém se dovíme o například vystoupení jednoho dělníka, jednoho inženýra z Plzně, který říká: zřízení rady pro nás znamená, že budeme moci dosáhnout určité míry nezávislosti podniku, to, že rozhodovací moc bude oddělena od výkonné, že odbory budou mít volnou ruku k provádění svých výlučných politik, že přikročíme k řešení problémů vztahu producenta k produkci, to je, že začneme řešit odcizení. Na tom plzeňském sjezdu bylo reprezentováno asi 190 podniků. Fascinující číslo, které ukazovalo rozsah té dělnické samosprávy, která začala vznikat proti vůli samozřejmě vládnoucí KSČ. Závěrečná deklarace potom uzavírala: jsme přesvědčeni, že rady pracujících mohou pomoci humanizovat jak práci, tak vztahy uvnitř pracovního kolektivu. A dát každému producentovi správný pocit, že není pouhým zaměstnancem, pouhým pracovním prvkem v procesu produkce, ale také organizátorem a spolutvůrcem takového procesu. Proto bychom tedy
Proto bychom tady a teď chtěli znovu zdůraznit, že rady musí si zachovat svůj demokratický charakter a zabránit tak vzniku zvláštní kasty profesionálních funkcionářů samosprávy. Ten důraz na demokracii a odpor proti byrokratizaci nebyl jen výsledkem nějakého politického uvědomění, bylo ale velmi silné, velmi výrazné. Podle průzkumu, který byl prováděn v těch dělnických radách, tak se té práce účastnilo v průměru asi 83% všech zaměstnanců v každém podniku, který měl nějakou dělnickou radu. Nicméně události tomu hnutí nebyly nějak nakloněny a z historie dobře víte asi, co musel následovat. V dubnu 69 Alexander Dubček byl zazen jako tajemník strany, nahradil Augusta Husa, začal normalizace. Strana úplně zrušila ten připravovaný zákon o radách pracujících, ale až v červenci 1970 se odvážila rady úplně zrušit. Pravdu ovšem zůstává, že tehdy už z těch rad moc nefungovalo. Největší představitelé samozřejmě byli vyhozeni z práce a čelili vlastně podobné represi jako jiní političtí aktivisté, třeba hnutí revoluční mládeže. Tak proč jsem udělal ten strašlivý historický exkurs, zase který se omlouvám, ale který si myslím, že je důležitý? Protože napříč dějinama znovu a znovu vidíme, že se opakuje určitý vzorec. Určitý vzorec toho, že se pracující obyčejní lidé dávají dohromady, organizují se a vznikají kolektivní orgány správy zdola. Ať už jsou to dělnické rady, vojenské rady, sousedské rady, rady v továrnách, ve školách, v nemocnicích. Vždycky je tam určitý podobný prvek. Myslím si, že ta zkušenost s tím radovým hnutím je klíčová a je důležitá i pro nás, protože ho považujeme za spojení politické a ekonomické demokracie. Budoucnost práce je tedy spojená s nějakou radikální demokratickou představou, která je v obrovském rozporu mezi tím, co dneska zažíváme. Ilona už tady zmínila ten stav nerovnosti, který odpovídá 1820, a já se tady obrátím ještě k jedním číslům, a to jsou čísla nevládní organizace Oxfam, která spočítala, jak roste nerovnost bohatství. 1% versus 99%. Tady vidíte, v tom jednom stupci vidíte roky, v druhém vidíte počet lidí, kterým jejich bohatství odpovídá bohatství 99% obyvatelstva. A vidíte, že se ta nerovnost rapidně zvětšuje. Čím blíž se blížíme k roku 2016, tím menší je počet lidí, jejichž bohatství odpovídá zbytku populace. Dnes k roku 2015 je 62 jednotlivců, ne firem, jednotlivců, má majetek, který odpovídá bohatství zbytku světa. Asi nemá cenu zdůrazňovat, že společně s rozvojem technologií a s tím obrovským bohatstvím, který tento systém je schopen generovat, tak by měla ruku ruce růst taky mzda. Práce by měla být dostatečná nejenom pro přežívání, ale pro kvalitní život. A z té statistiky, které i tohle znova už prezentovala, je jasné, že to tak rozhodně není. Jenom takový jeden vtipný výzkum, který byl udělaný ve Spojených státech, tam se provedl výzkum, který říkal, že máme tady rok 68 jako základní startovní bod a rok 2014 jako ten bod, ve kterém končí ten výzkum. A jaká by měla být velikost minimální mzdy, kdyby minimální mzda ve Spojených státech rostla stejně rychle, jako rostla efektivita pracovní síly. Tak, ta velikost té minimální mzdy, která je dneska kolem $9 za hodinu, by při tom svázání s produktivitou práce musela být někde přes $22. Takže i tady vidíte ten obrovský rozštěp mezi tím, jaké bohatství ten systém produkuje,
na úkor koho produkuje a to je dost dobrý důvod, proč by se to mělo změnit. Takže na světě máme dostatečné množství bohatství. Máme dostatek technologií, aby jsme mohli tohle bohatství spravovat. Chybí nám jenom jedna věc, a to je politická moc, aby jsme dokázali technologie kontrolovat a bohatství přerozdělovat. Protože technologie sami o sobě, pokud nejde o nějakou jejich speciální aplikaci, například atomové zbraně, už jsou jasné, s tím moc dobrá nevykonáte, kdybyste se snažili, ale technologie se vždycky, jejich použití vždycky záleží na společenských stazích a na politické moci. To, o co se my snažíme, je vybudovat organizaci, která by byla schopná přispět k tomu, že až se vzedme masové hnutí pracující, tak tady bude existovat organizace, která pomůže právě tím, že bude mi nediskutováno tady dělnické rady, tím, že bude schopná organizovat a pomáhat a přispívat k tomu, aby to hnutí pokračovalo dopředu, aby když bude potřeba svolat demonstraci, tak bude umět svolat demonstraci, když bude potřeba stávku, tak bude vědět, jak se stávkuje a jak propojit jednotlivé stávky dohromady, aby když stávkují učitelé, tak aby jim přišli na pomoc hasiči nebo jiní, aby existovala tato solidarita mezi jednotlivýma sekcema pracující. To je to, o co se my tady snažíme. A to je klíčová otázka a klíčový úkol pro nás, abychom se dostali do situace, kdy práce už nebude tou nudnou dřinou, ale bude tím, co nám umožní důstojně a dobře žít. Děkuji za pozornost.